Nebo co bychom tak začali, jak? Už toho je tolik. Tak víš co, když pozdravíme diváky, ano, jo? Ano. Tak milí diváci, my vás tady spolu vítáme. V Praze krátce před 21.12. je to ani ne měsíc, že? Co bude 21.12. A nejenom o tom si tady spolu budeme povídat. Takže pro ty, kteří Kateřinu Motyčkovou Karajmi neznají, tak představuji nádhernou bytost z Haluzic. Takže Kačenko, Karajmi, buď tady vítána. Děkuju. Tak moc jsem ráda. Tady. S tebou. My jsme se bavili před chvilkou o tom, že teď proudí taková vlna strachu před tím, co nás čeká, jestli budeme odpojení na nějakou dobu, jestli bude třeba 3 nebo 5 dní nebo týden tma, nebo jestli vůbec nebude tma. Poběží to. Jak se ty cítíš? Já cítím to, že je to pořád ve hře. A když budu mluvit z toho, co cítím, protože já nejsem moc v kontaktu s internetovými zprávama ani s televizí a vlastně jsou otevřená tomu, že co je podstatné, tak to přichází. A musím říct, že jako v poslední době, nebo už to trvá několik týdnů, tak cítím obrovské sklidnění a takové uvnitřnění a cítím zpomalení všeho, co jsem dělala. A cesta do nitra, do absolutní jako pravdy, sebe sama. Ale zároveň vnímám, že čím víc se nořím do sebe, tak tím míň se přestávám čehokoliv bát. A já nemůžu říct žádné prohlášení, nebo já nemám v podstatě žádnou jistotu, jak to bude. A kdykoliv se napoju na ty světy, nebo vlastně jsem otevřena všem zprávám, informacím, tak je to pořád jako buďte v klidu, je to v pořádku. A následujte jako svoji intuici, následujte svoje cítění, svoje tělo. A já jsem si jistá toho, že je spoustu okolností a možností, že je ve hře a v podstatě čekám až do toho datumu 12.12, ve 12 hodin, kdy bude vlastně veliký kosmický portál otevřen jako pro Zem. A v ten čas má vstupovat silná vlastně kristovská esence, kristovská energie. Ten princip, poslední princip, který jsme tady vlastně žili v úrovni lidské bytosti, mistrovské lidské bytosti. A ač já jsem se v životě o to nezajímala, nebo nikdy jsem nebyla člověk, který by pracoval vlastně s touhle energií, tak ji čím dál tím silněji cítím. Cítím tuhle jako podporu silnou a tohle prosvětlení vlastně na srdeční úrovni, na srdeční čakře. A já říkám lidem, že pokud mají strach z toho, co bude, tak ať si prostě připraví ty potraviny. Hlavně ať se uklidní, aby nebyla panika, aby nebyl strach, protože moc záleží na tom, v jakém stavu vědomí a jaký přístup vlastně budeme mít ke všemu, co bude. A eliminovat ten strach do posledního kousku. Naladit se na důvěru, na úplně důvěru toho, že je o nás postaraný. Že všechno je součástí toho velikého božského plánu. A že nikdo nechce, aby jsme tady zemřeli. A minulé na jedné přednášce jsem řekla, že pokud to tak má být a máme zemřít, tak zemřeme. No. A kdo zažil klinickou smrt nebo kdo zažil blízkost té smrti, tak ví, že v ten čas vzniká úplná důvěra. Že vzniká jako pocit domova, že vzniká pocit jednoty. A i tohle je ta důvěra v ten plán, který je. Já věřím v to, že se nic nestane. Já vím, že nám Země dá zprávy a že nám dá jasný znamení k tomu, na co se máme připravit. Ale co doporučuju a co cítím nebo co dělám teď sama na sobě je jako očištění těla. Je vyčištění vlastně těch kanálů, který dokáží přijmout tu změnu, tu energetickou změnu, to světlo, tak abych tomu pomohla v té hmotě, protože my tam tentokrát půjdeme i s tělem. Nebude to jenom vlastně vzestup naší duše a otevření se, plný otevření se duchu, ale my půjdeme i s tělem. A já to cítím na sobě, jak to tělo vlastně pracuje, s jakou dynamikou a s jakou touhou chce se odlehčit, chce se pročistit, chce se připravit a
jím čím dál tím míň, ale vím, že o co míň jím, o to kvalitnější stravu a o to vysokofrekvenční energii potřebuju přijímat. Takže je důležité se zaměřit na co nejkvalitnější stravu a co nejjednodušší stravu. A to bych chtěla doporučit všem, aby se informovali o tom, co by měli si připravit, jak by se měli vlastně připravit sami sebe, co by si měli nakoupit a jak se více cítit, jak víc dát na to, co já potřebuju, ne na to, na co mám chuť. My to teda cítíme úplně stejně. Tu transformaci těla až do fyzické roviny a pročišťování, prosvětlování celého těla. A ono vlastně včera jsme se bavili o tom, kolik lidí chce přejít rovnou do 5D a většina lidí jako už to měla jako jistotu, že chtějí odložit vůbec do budoucna stravu a chtějí žít jenom na energoinformační úrovni, čili vypadat tak, jak vypadáme, samozřejmě mnohem líp s tím, že to tělo už funguje jenom na energoinformační bázi. A já myslím, že jsme se do toho jako neměli nikdo nutit, že to není dogma, ono samo. ale že aby jsme to prostě vnímali, že se to děje, aby jsme nejeli v těch zajetých kolejích, v těch zajetých principech stravování a v tom, na co jsme byli zvyklí, ale aby jsme opravdu jako šli z té hlavy do toho srdce, aby jsme šli ze srdce do toho pocitu v těle, aby jsme propojovali ty jednotlivé úrovně, které jsou dokonalé, které jsou geniální, kterým řekneme tomu tělu, já ti věřím, já vím, že ty víš teď, co je pro mě dobrý a kam mě povedeš, i když to může hodně bolet. My jsme se bavili o přepolování a ty se tak hezky povídala o tom, jak to přepolování bude vypadat i na úrovni toho člověka, nejenom planety, že teda se přepolujou póly a spoustu věcí se přepoluje, principy, mužský, ženský a tak. No, tak to je pár dní informace nová, která vlastně přišla při jednom meditačním semináři. Díky tomu polu vytvoření, tak jsme měli možnost nakouknout do vlastně těch nových funkčních principů, které jsou připraveny a které budou vstupovat jako do úrovně země a našeho vlastně vědomí. A ukázalo se, že vlastně to přepolování energeticky už se děje. Už se děje velmi a velmi intenzivně. To znamená, že to, co jsme si mysleli, že bude fungovat, to, co jsme si představovali v naší hlavě a o co jsme usilovali jako o záměru, o vizi, tak přestává jakoby fungovat v té míře, v jaké jsme byli zvyklí pracovat. A jakoby jsme se nadechovali do srdce, jakoby se mysl nadechovala do srdce a začalo se realizovat pouze to, co bude uchopeno tím naším vlastně kosmickým portálem, tím naším srdcem, které je přímo napojeno na zdroj a přímo napojeno vlastně na to galaktické centrum. A to je něco, co si možná nedokážeme představit, jakým způsobem budeme fungovat. Pro mě je to taky velmi jako obrovská oblast bádání, jak to udělat, ale já věřím v tu postupnost a věřím v to, že je o nás dokonale postaraný a vím, že to nebude jako jeden veliký šok, ale že to bude vlastně ve vlnách, tak jak Země funguje. Tak jak Země předává informace, že to budou vlny, které je potřeba zachycovat a informovat lidi a vlastně pracovat energeticky a duchovně pracovat a všechno zapojovat do toho těla, neustále propojovat s tělem a vycházet ze srdce, vycházet z té srdeční čakry a do ní se znovu nořit. A my jsme se bavili tady spolu o tom, že moje doména nebo moje hlavní práce je práce ze Zemí, je práce s planetou, je práce vlastně s ženskou energií, s tou podstatou života Země. A poslední dobou je cítit, že ona uzavírá kontakt s lidma, že ona uzavírá vlastně energetický kontakt s námi a nadechuje se dovnitř. To znamená, já to přirovnávám k tomu, když žena rodí, že její kontrakce je nádech dovnitř, aby se koncentrovala, aby nabrala tu vnitřní sílu. A pak je výdech, který je jako posun. A ona teďka je ve fázi toho nádechu dovnitř, do nitra. A ten nádech můžeme cítit my sami, protože my cítíme jako lidi, nebo ti, kdo jste citliví, senzitivní, tak víte, že je to úplně jako uzavření se do nitra. Je to jako čas klidu a přípravy
A ta první kontrakce, ten výdech bude právě toho 12.12. ve 12 hodin, kdy já čekám, že přijdou velmi jasné informace a instrukce nebo znamení k tomu, co se bude dít toho 21. A když dáme ty čísla k sobě 12, 12, 12, 2012 a 21, 12, 2012, to jsou jak dva obrácené kódy. Když je napíšete do čtverečkového sešitu, na čtverečkový list, tak jsou to jak dvě matrice, dva kódy, které jsou zrcadlové. Čili ty dva datumy spolu velmi úzce souvisí a je možné, že se mnoho věcí, které čekáme 21. stanou 12. A tak, jak jsem říkala, že spoustu věcí vlastně ve hře a tentokrát budou lidi hrát jako prim, protože bude záležet na našem vědomí, kolik nás vlastně je, kolik nás dokáže udržet tu energii světla jako majáku pro ostatní a zářit a stát pevně jako pochodně. Tak tohle bude rozhodující ten počet těch lidí na celém světě, jak se ty události zvrátí, anebo jak se vlastně stanou. Čili nejlépe udělat takovou celosvětovou meditaci? Ano, určitě. Je už určitě pár lidí, kteří to plánují. Já myslím... Děláme i nějakou celorepublikovou meditaci? Ano, co vy na to? Určitě vlastně to 12. v tom našem pásmu to bude 12 hodin, čili to je vlastně pravý poledne. A je to, bude vlastně pravý poledne 24 hodin jet po celé planetě. A spoustu skupin a spoustu vlastně lidí, co pracují s tím datumem 21, budou všichni pracovat toho 12.12, tak jak v Mexiku na pyramidách, tak v Americe, v Severní Americe, tak vím, že tady v Evropě také, takže to bude celosvětová, 100% celosvětová jako vlna. A budeme vědět víc. Takže lidi 12.12. ve 12.12 se připojte. Protože jelo to vlastně od 2009, 9. měsíc, 9 hodin, 2010, 10, 10, 11, 11, 11 a teď taky. A já jsem meditovala na každý ty dny a vím, že vždycky v ty dny to bylo velmi, velmi výživný. Bylo teda, 11, to bylo... A teď to bude takový jakoby uzavírání toho procesu. Ano. Toho našeho cyklu. Kačenko, ty jsi Karaiby? Ty jsi hodně cestovala teď v zahraničí, Severní a Jižní Amerika. A jsi taková bojovnice za Českou republiku a za tu duchovnu tady a za určitý kvality, který tady mám, prostě jinak řečeno. Za prvý bych se tě chtěla zeptat, když porovnáš určitý jakoby duchovní kvality v Severní a v Jižní Americe a pak ve Střední Evropě, Česká republika, dá se to vůbec porovnat? No, dá určitě. Určitě, protože, jak se říká, doma nikdo není prorokem. No. A já nejsem žádnou psanou bojovnicí, nebo nepasovala jsem se na ten post, ale kdykoliv jsou vlastně jinde, mimo Čechy, tak to velmi jako cítím. A v podstatě jako cítím tu kvalitu, kterou nesu jednak já, ale kterou nese vlastně duše toho národa. A myslím, že to cítí každý, kdo takhle vyjede. Jako každý člověk, kdo miluje tuto zem, tak to, jak si daleko intenzivněji a silněji cítí a i o tom mluví v tom světě, protože tam vlastně všechno to, co není důležité tady, co je důležité tady, tak když vyjedete, tak vlastně není důležitý, jako by zbyla ta esence, která se vámi vlastně putuje na jednotlivé místa. A když já jsem potkávala spoustu přenádherných bytostí a potkala jsem spoustu dávných bratrů a sester a mám pocit, že jsem tam jela na ty místa hlavně kvůli těmto setkáním, protože to je na té lidské úrovni, na té srdeční úrovni nosný a to zbývá. Na posvátný místa zapomenem. Oni drží ten otisk v našich tělech, ale na ty vztahy k těm lidem, s těma žijeme celý svůj život a ty potkáváme v dalších životech. A to je pro mě nejvyšší hodnota, ty vztahy a potkání s těmato lidma. No a když jsem potkala velmi jako spirituální, vysoce spirituální bytosti a učitele, tak jsem si byla vědoma v každé chvíli vlastně té duše toho našeho národa, toho, čemu my ještě nevěříme, čemu vlastně, pro co nemáme
to sebevědomí, který je třeba v Americe. Chybí nám, viď, hodně. My jsme jak vyrostli, já vždycky říkám, my jsme vyrostli z písku a z kamení a ze systému, ale naučili jsme se přežít, naučili jsme se najít vždycky další cesty, jak být šťastný, jak vlastně z mála přežít, jak z mála vytvořit víc a když to třeba vypadalo, že to je na té materiální úrovni přežití, tak to bylo především na výcviku té naší duše, toho našeho ducha, který vlastně každou takovou těžkým obdobím a zkušeností obrovsky roste. Ale my jsme si toho vlastně nebyli vědomi, že celý ten život a celý ty generace, co jsme tady byli, jsme byli jako zkoušeni k tomu růstu a k takovému přežití a vlastně povstání jakoby vnitřnímu. A já vím, začíná to se děje a děje se to zevnitř. Neděje se to vlastně zvnějšku, ale děje se to uvnitř lidí. A já jako věřím, že my se probudíme jako víc a víc, aniž by nás někdo vedl, aniž by nás někdo manipuloval, aniž by někdo říkal, co máme dělat, ale že je to v nás a kdykoliv jsou v tom jiném prostoru jinde, tak tohle jako vidím a cítím a kdykoliv mluvím o nás, jako o republice, o lidech, který tady mám ráda, s kterými pracuju, tak ty lidi poslouchají a ty lidi vlastně zjišťují, jací lidé, jaké bytosti žijou na druhém konci světa a vlastně jak se můžeme propojit a jak moc jsme zároveň odděleni. Protože to jsou světy sami od sebe. Jižní Amerika, indiáni a šamani a Severní Amerika, spirituální bytosti, duchovní mistři a indiáni. A jsou to světy uzavřený světy, které už teďka cestujou všude možně, ale stejně je tam obrovská oddělenost. Ale my, když nejsme nic vlastně, když my nemáme tady tradici a nemáme vlastně svoje učení a nemůžeme říct, co jsme vlastně, tak my můžeme vytvořit ty mosty. Tak. Protože my jsme nezatíženi. My nejsme někde na periferii a nemáme nic, co symbolizovat. My jsme střed. My jsme nezatíženi, čili z té nuly, ta nula je zároveň kruh. My jsme to boží dítě takový, viď? Je střed. A jsme v tom nevinní, hodně jsme nevinní. Ale potřebujeme vlastně to uchopit v té jako srdeční kvalitě a tu vyjádřit tu svoji českou esenci. A jak se k tomu tam stavili, když jsi navštívila takový ty hodně známí a význační duchovní lidi, kteří píšou knihy a jejichž knihy my tady čteme, jak s tím uměli zacházet? Protože přijde někdo, kdo je vlastně vysoce spirituální, přestože nikam nepatří, nepřiřazuje se ani k Merkabě, ani k tamhle tomu, ani k tomu. Prostě žije tady a teď. Jak s tím zacházeli? Jak to na ně jako působilo? Neprovokovalo je to? Že jsi se nikam nepřiřadila a neřekla si, tak já jsem tady za ty a za ty. Děkuju za tu otázku. Děkuju, protože to je ono. Ty mi totiž celou dobu mluvíš ze srdce, to, co říkáš, tak já stejně cítím, tak zase se snažím i ti dávat takové otázky, které... Já musím říct, že na tom se pozná mistrovství těch lidí, protože buď tě vidí a buď nevycházíš z toho ega spirituálního, že já ti řeknu, co dělám a co umím a co jsem, anebo prostě seš jako člověk. A já vlastně, kdekoliv jsem byla, tak já jsem šla za toho člověka, protože já jsem neměla potřebu se zviditelňovat a říkat, já dělám to a to. A vlastně jsem čekala, až ten člověk ke mně vlastně vejde, protože já jsem na návštěvě, já jsem ten host té zemi. A já respektuji jejich kulturu a respektuji jejich vlastně duchovní učení. No a bylo velmi zajímavé, jak to vlastně rozlišovali. Že někdy jsem vyprovokovala tím, že vlastně jsem byla jak chameleon neviditelný, který není vidět, co dělá. A někdy jsem potkala mistra, třeba byla to Amora Kuanin na Mončastě v Kalifornii, která mě prostě uviděla. A to setkání bylo tak silný, že v momentě, jak jsem jenom vešla do její blízkosti, tak jsem vlastně se rozplakala jenom tím, že jsme se setkali, aniž bych věděla vlastně, proč pláči, ale bylo to hluboký dojetí úplně na úrovni duše a srdce. Aniž bych řekla, jako, že ty jsi veliká a já jsem malá, ale ona to poznala a ona vlastně okamžitě vlastně se mnou mluvila s tím, že ví, kdo jsem a já jsem mohla mluvit jako ze své úrovně k ní jako rovnej k rovnému. A tohle je jako komunikace. Toto je komunikace, která mě chybí, protože tohle je bez ega, tohle je bez toho, že já umím to a ty umíš to. Ale my se potkáme na té hluboké úrovni v srdci.
A tohle můžete si otestovat u kohokoliv, protože my tady máme velmi těžký start jako duchovní bytosti tady v té české kotlině. My jsme se nenarodili do ašrámu, nás nikdo nehledal, co jsme za jaký spirit máme. Když se narodíte v Indii, tak tam vás najdou, tam pro vás postaví ašrám, tam pro vás udělají bohoslužby. Obdivujou celý dny, že? Ale my nikoho neuznáváme. Ale zároveň je to to nejúžasnější, co můžeme mít, protože my vlastně tímhle úplně ztrácíme naše ego. No, já bych řekla, že spíš nemáme ty modly, jo? Nemáme modly. My uznáváme něco úplně jiného, tu podstatu, jako samu takovou, a srdce a lásku. Ano. A je to, jako ten náš čas prostě přichází. A i když nás berou jako maličký stát, nebo mně bylo řečeno v Kalifornii, že tam už není místo, jako pro mě, že je tam spoustu lidí, kteří něco umí, ale oni umí, protože oni jsou jednou barvou, jedním zvukem, jednou esencí, ale my jsme zase dalším. A když jsem byla mezi májema a měli jsme tam seminář a měla jsem seminář pro ženy v Ekvádoru, pro 35 žen a měla jsem to v kostele, kde je kostel, kde se medituje, kde se dělají vlastně jogínské cviky a kde je propojení už Indie s křesťanstvím. A bylo vidět, jak je to jako těžký vlastně přijít s tou nevinností, jak je těžký přijít s tou nezávislostí toho ducha. Aha. A bylo to přijato, protože jako po několika hodin práce vlastně s zemskou energií to bylo přijato v takové úrovni, že ty ženy prostě spadly na zem. Protože jako se dotkly té podstaty země a podstaty svého ženství. A nebyla to metoda. Bylo to čistá nebyla to metoda práce. a nebylo to zařazený do systému. Ano, ano. A v tomhle je naše kvalita. A je to velmi těžké prosadit. Je velmi těžké vlastně prosadit, co nesem, že to jsou nové věci. My v té nezatíženosti je dokážeme stáhnout, my v té nezatíženosti je dokážeme číst, ale potřebujeme jim uvěřit. Potřebujeme uvěřit sobě. Tak. A je to složitý, nebo je to svým způsobem náročný, protože my nemáme právě tu podporu, jak v sobě, tak okolo sebe. V té nejbližší blízkosti, tak i dá, sama to prožila, že oni nevěděli, jestli tě mají přijmout nebo ne, že jsi jiná. Ale nakonec ta pointa celého byla, že já jsem vlastně úplně se pokořila. Pokořila jsem se jako sama před sebou a tím, že... Té skupině, jak jsi byla v Severní Americe, to byly takový ty známí, význační lidi. V té severní. Tak, v té jižní tam je jiná energie. V té jižní se... A oni ti řekli, že mezi ně jako nepatříš. V severní. Tak co jsi potom dělala? Jak jsi reagovala na to? Já jsem vlastně se jako pokořila. A já nevím, jak bych to vysvětlila, ale já jsem šla úplně jako do sebe, dolů, hluboce dolů s tím, že jsem si řekla, tak jestli to tak má být, tak to tak je, ale já tady nejsem náhodou. Já jako mám pracovat v Čechách a já tady nejsem jako pro nic za nic, že jsem byla poslaná, že jsem tak silně cítila, že do té Severní Ameriky mám vstoupit a mám tam být. A přijala jsem vlastně to odmítnutí, já jsem ho prostě přijala a dalo mě to zabrat, protože jsem mohla říct, že to je jinak, ale já jsem neřekla vlastně vůbec nic. A šla jsem do větší hlubiny a řekla jsem si, ne, ty počkej a být trpělivá a pokud to tak má být, tak se všecko objeví a pokud to tak nemá být, tak pojedeš domů. A za týden se to objevilo a ti lidé, s kterými jsem vlastně tohle měla možnost konfrontovat, se mě omluvili. A přijali mě a potom došlo k obrovskému spojení tam. Takže já vlastně koncem května budeme mít seminář na Mončastě v Kalifornii a budu pracovat znovu s tou Amorach Kuanin a je to jako veliký. Takže já nevím, co bude, ale v každém případě je to obraz toho, že je dobrý někdy, že nevíme. A že nám to dává prostor se otestovat, jak moc důvěřujeme. A jak moc jsme ochotni následovat cestu, která je pro nás stvořena, kterou si duše připravila. A jak moc jsme v pravdě a jak moc dokážeme rychle, flexibilně věci změnit a tvořit. O co je náš budoucí život, viď? Budeme se probírat jako duše v těle. A
To tělo, já pořád mluvím o tom těle, protože cítím, jak to tělo jsme moc dlouho zanedbávali. Jak jsme se věnovali vlastně duchovnu, jak jsme se otáčeli na světlo, ale jak jsme nevěděli, jak to tělo do toho zapojit. A není to jenom cvičením, není to jenom meditací, není to jenom jídlem, je to vztahem k té zemi, k té živé bytosti a k napojení se přes ty spodní čakry na vlastně jádro, na srdce země a otevření toku informací pro každou buňku, pro každou molekulu našeho těla, aby se otevřela, aby nás informovala o tom, aby jsme dokázali číst ty signály a ty energii, kterou vlastně dokážeme vnímat přes pocit, přes intuici a ženy dokážou cítit vlastně velmi silně, co potřebují, jestli potřebují spát, jestli potřebují relaxovat, nebo jestli potřebují hodně jíst ten čas a co jíst, tak otevřít se z té zemi tak, aby jsme dokázali číst ty signály přes svoje tělo a tomu tělu umožnit plnou péči, tu nejvyšší kvalitu, jako byste chtěli opravit ten nejkrásnější, nejluxusnější, nejstarší, nejsilnější chrám posvátnej, do kterého ta duše vlastně vstoupí plně se realizuje a bude zářit, bude tvořit a vytvářet další a další formy, jednak tvoření, jednak života. A to je nekonečné pole možností a nekonečnost tvoření a je to prostě ono. A my se toho dotýkáme teď. Čili my tomu tělu vracíme její důstojnost. Ano. Vnímáme ho nebo začínáme ho vnímat jako stejně inteligentní bytí, jako je druhý nebo třetí nebo čtvrtý nebo pátý tělo. Že, ano. Jo, že vlastně ono si zaslouží stejnou péči jako ostatní těla, které jsme protěžovali. Někdo to intelektuální tělo, čili šesté tělo, někdo zase to páté tělo, komunikace a jiný. Čili ono se jakoby vrací zpět k očištění svého bytí a k očištění své kvality, která byla poškozená. Tím, že tady je poškozená materie, že je poškozená systémem, je poškozená planeta. A je to vlastně stejný obraz, úplně stejný princip, který se stal planetě. Vlastně Jo, tak, jak přesně moc je znečištěná a poškozená země, voda, jaké je znečištění, takové je znečištění vlastně našeho těla. Tak. A proto třeba teďka, když se čistíme, tak nás to obrovsky bolí. Protože je to stejná jako bolest. Jde to přes tu bolest, přes to zvědomění si té hloubky sebe. A je to i navigace. Ta bolest je vlastně jako navigace, kam jít a co opravit, co zlepšit. Čili ono to je jako dobře. Jo. Protože i když teď čistíme a bolí to, tak víš sama, že jako čím víc to bolí, tím větší světlo dokážeš vlastně vnímat. Protože nás to jako nutí k tomu, aby jsme šli do té úrovně vlastně světla a z té úrovně světla pracovali i s tím tělem. Aby jsme se obraceli i na ten vesmírný okruh nás samých, od srdce nahoru. Aby jsme vlastně přes to světlo dokázali v té hmotě pracovat. Čili ten okruh se teďka zvedá do toho nebeského, z toho zemského. A může to tvořit velikou vlastně iluzi pro lidi a velikou nestabilitu a ztrátu kontroly, ztrátu stability země. Čili něco, co jsme dělali, nevím, 5 minut, tak teďka nám dá zabrat, než vlastně zjistíme, jak to máme udělat, protože my se přelaďujeme, přepolováváme energeticky uvnitř sami sebe. A já věřím tomu, že když se to podaří co největšímu počtu lidí teďka, že nebude muset docházet k tak drastickému fyzickému přepolování vlastně planety, protože ona to bude uskutečňovat, ten veliký plán skrze lidi teďka. Tak, my tomu říkáme vstup ducha do hmoty. Ano. Že ta inteligence se zhora vstupuje sem do toho našeho těla, do hmoty a chce jí pozvihnout, chce jí pomoct, jít nahoru. Ano. Z toho popela, z toho bahna, v kterým jsme žili tisíce let, jít nahoru do světla. A děkuji, že jsi A to to řekla. vlastně prožívá to naše tělo. Ano. Ty energie vstupují do něj a prosvětlují ho a pomáhají mu se zvednout z té tíhy šílený. A my mu máme pomáhat tou kvalitní stravou a lehkou stravou, která má energii. Ne bílejma rohlíkama a šíleným masem, ale myslím takovým tím, který je plný antibiotik a tak dále.
ale zeleninou, ovocem, který je nejlépe z bio obchodu a tak. Toto je ještě výborný na Duch do pokračování, protože tady je důležité si uvědomit, že ten vstup toho ducha do té hmoty je náš, je osobní, že není vnější, že to není něco mimo nás, že to je náš osobní příběh, že to je naše osobní zodpovědnost za tu práci. A že to je vlastně stav, kdy je vidět, velice jasně vidět, kdo jak pracuje. A pro mě je to naděje to, že je vidět ta spravedlnost konečně, protože my nemůžeme ošidit nikdo tenhle proces, my ho nemůžeme koupit, my ho nemůžeme zmanipulovat. Je to vlastně osobní přetvoření ducha do našeho těla a probuzení. A tohle je ta velkolepost tohoto času, protože to je probuzení jako lidstva. Probuzení jednotlivců, ale probuzení vlastně kolektivního vědomí lidstva. A buď se to stane, anebo se to nestane podle toho, kolik nás bude. Protože je to ten kvantový vlastně skok, který se může udít. A taky probuzení toho polomrtvého vědomí a polomrtvého těla, té polomrtvé hmoty, která vlastně byla tak zavírovaná, že umírala, protože ten život jí vzali ty destrukce, ty negativní energie. No a je to čas uvnitřnění. Je to čas toho jít zvnějšku dovnitř. Čili je to ten nádech. Když se nadechnete, tak je to prostě do nitra. A výdech je do toho tvoření, do toho otevření. A teď ten nádech bude trvat vlastně několik desítek dnů. Možná i víc. Ale mně přichází, že ten výdech bude až v příštím roce. Já se na příští rok obrovsky těším. Víď. Já jsem nikdy neměla žádný předsevzetí do dalších let. Ale já když jenom se řekne 2013, tak mě se úplně zaraduje každá buňka v těle, jak se zatetelí štěstím a radostí toho, že budeme hodně pracovat, ale v takovým tvořivým, lehkým, nadneseným, prosvětleným způsobem. Ten duch už bude v té hmotě a bude jí pomáhat a bude jí vést. Já si vzpomínám, když jsme začali spolupracovat s Merkabou, tak vlastně Merkaba, to slovo znamená lidské tělo, které je poháněno duchem. A je to jemnohmotné nebo prosvětlené lidské tělo, které je poháněno duchem, nebo to bytí lidské, které je poháněno duchem. A pamatuju si, když jsme s ní začali pracovat, tak tenkrát jsem si vzpomínala, že to bych přála jednou, aby to tady na zemi bylo, aby to lidské tělo bylo poháněno duchem, nebylo odpojeno od světla, od ducha, nebylo mrtvé, polomrtvé, ale živé. A teď vlastně to přichází, ta doba. Ono samozřejmě, že se to ještě dál vyvíjí, že to lidské tělo nebude jenom poháněno duchem, ale i duší. Hlavně duší, tou ženou taky, nejenom tím mužem, tím mužským principem. A budou se setkávat v tom srdci. A to srdce, to bude tím středem, tím místem toho setkání. No, protože to srdce je vlastně nepolární, ono je jednotný. Čili je to prostor jednoty, kde se můžou jednotlivý polarity vlastně setkat. Proto se říká, že to bude to čas vlastně jako novýho vzestupu, protože je to v tom středu, který nese ten mír, který nese kvalitu té spolupráce, toho jako propojení. A také je cítit, nebo je jasné, že se půjde do toho ženského principu tvoření, protože bylo několik tisíce let vlastně mužský princip tvoření, jako vzestupu a vytváření nových a nových technologií, nových a nových vlastně šlo se dopředu a dopředu za cílem a za cílem. A teďka se půjde jakoby zpátky, ale půjde se do ponoru, do vlastně naší intuice, do našeho pocitu. Do hloubky. Do větší hloubky. A je to vlastně, vždycky se to děje po několika tisících letech, vlastně Země jde jakoby ve spirálách, se točí a vyvíjí. A my teď budeme v té jako sestupné spirále nějaký čas. A teď to znamená, že to bude velmi jiný způsob spolupráce, velmi jiný způsob práce a bude ctěná a ceněná ta ženská kvalita, která není vlastně zacílená, která vyplňuje strukturu, kterou vytvoří muž, ale bude znovu uznána,
bude znovu přijata jako plnohodnotná část toho stvoření, protože tak, jak byla odpojena zem od toho, aniž bychom ji cítili a vnímali její potřeby a potřeby toho svého těla. A byli jsme upnuti vlastně na vytváření a kosmický okruh. Nebo intelekt. Intelekt a mysl. Tak teď vlastně bude docházet v tom srdci k té alchymistické proměně, k tomu mísení. A je moc potřeba, aby se ženy probudily, aby ženy v sobě probudily ten kontakt s tou matkou, aby znovu vlastně přes lůno začaly dýchat, aby začaly pracovat s mužem, ne z úrovně manipulace a úkolu, ale z úrovně té nejhlubší lásky a té nejhlubší intuice, do které se ten muž bude moct vydechnout a v které se bude moct otevřít, aby snesl ten kosmický nový proud. Takže on to nemůže udělat muž ani žena, ale musí to vlastně ve spolupráci jako mužský a ženský princip, jako země a nebe. V tom středu znovu vlastně uzavřít mír a uznat jednotlivé kvality jako nedílnou součást toho tvoření, protože my tady jsme muž a žena. A máme v sobě muže a ženu. A máme v sobě celý ten princip jako jednotlivci. Není to nádherný období, které přichází. Je to nejlepší. Viď. A abychom se dostali pak do té rovnováhy, viď. A pro mě je to nejkrásnější čas. Mně nikdy nebylo hůř fyzicky, ale zároveň mě nikdy nebylo líp. Já jsem nikdy necítila takovej příval jak radosti, takovej příval podpory a pomoci a takovou důvěru, která otvírá vlastně světy, na které jsme se těšili v momentě, kdy jsme se tady inkarnovali v těchto životech. Já mám neustále pocit, že potkám lidi, že si vzpomínáme na to, proč jsme sem v těchto životech teďka vstoupili. Jaký je úkol té naší duše teď. A že to není náhoda, že se znovu potkáváme a že tady nejsme omylem v tomto přelomovém čase, v tomto důležitém čase. A že jsme sem nešli proto, aby jsme zklamali, ale proto, aby jsme to vyhráli. Jo. A my vyhrajeme. A my vyhrajeme. My už vyhráváme. Akorát teď to období je takový spíš období, že umírá v nás to starý způsob myšlení a všeho možného. A jsme v takové fázi smrti. Já teda smrt miluji, protože je to osklidnění o té cestě k sobě. A mě je tam vždycky moc dobře. A je to o tom, že na chvilku nemusíme vůbec nikomu nic nikde dokazovat. Nemusíme fungovat v tom vnějším světě, prostě může být úplně sami sebou. Ale spousta lidí má z toho hrůzu, strach. Nejenom, že se bojí ze smrti jako takový, ale bojí se z toho, nebo předtím jít k sobě, do sebe, zaobírat se sami sebou a v sobě tam něco nového nalézt. Co by si poradila? Proč si myslíš, že se tolik lidí bojí vlastní smrti, myslím duševní, duchovní a jakýkoliv jiný? A co bys jim poradila? No, jak se s tím vyrovnat, jak s tím pracovat? To je to, že my vlastně lpíme na té materii, lpíme na hmotě. A my máme maskách, vlastně schizofrenii toho, že my na jedné straně na ní lpíme, na těch jistotách a struktuře, a na druhé straně se o ní vlastně nestaráme. Čili tam je veliký rozkol toho, jak se staráme vlastně o to tělo, o ten pocit, o tu péči, o tu hmotu, kterou vlastně zanedbáváme, ale zároveň lpíme na všech strukturách a majetcích a vazbách. Čili tam je závislost, která je chorobná, která není zdravá. A nás teďka země, která nás bude odpojovat postupně v tom nádechu, nám umožní vidět tu pravdu každého z nás a ono to je velmi bolestivé, je to velmi krutý. A bude se to dít vlastně celoplošně. Čili je to tak, že kdo začal dřív taková odvykačka, s tou prací, tak má jakoby míň práce a může víc vnímat ten příliv a ten, kdo ničemu nevěřil a myslel si, že jsme blázni, tak ten teď uvidí naraz vlastně všechno to, co jakoby on v podstatě není. Takže to, na čem jsme viseli, že jsme, zjistíme, že vlastně my nejsme. Na té iluzi. Že jsme něčím jiným, než tou hmotou jenom. Jo. A bude to vyrovnání toho světla a té hmoty vlastně 1:1. A bude to, ono se to říká, že to je jako vlastně soud.
ale my vlastně budeme souzeni jako sami před sebou a my jsme sobě vlastním soudcem i souzeným. A co doporučuje, tak vlastně ta detoxikace toho těla nám umožňuje ten proces toho odpoutání, velmi nám jako vemme to tělo do toho procesu té i duchovní očisty, protože ono nám umožňuje otevřít ty kanály, kterým můžeme přijímat ty obrovské návaly vlastně energií a světla té kosmické podpory, aby jsme rychleji dokázali zpracovat všechny ty sračky. A jednodušeji. No jsi to řekla hezky, no. Ono to tak vypadá často, co tam v sobě máme. Protože to je nejlepší slovo, který můžu použít. Takže bys jim doporučila uvolnit se, všechno pustit, veškerý lpění na iluzi o sobě a maskách a na ty vnější formě. Prostě všechno to pustit, být v sobě, být sami sebou. A podporovat i to tělíčko, prostě dávat mu tu energii, kterou potřebuje v jídle a dobrým chováním, láskyplným chováním k sobě. A vzít všechny cesty. A ono se to takhle vlastně řekne, ale lidi často neví vůbec, jak začít. Že mají velmi spontánní vlastně reakce očištění, mají velmi, velmi rychlé vlastně změny stavy vědomí. A někdy je to fakt že jsou to až hraniční stavy, že nemůžou spát, že úplně vlastně se dostávají až do takové agonie nebo extáze, úplné euforie a zase se cítí, nebo omdlí, nebo se objeví vlastně velmi zvláštní transformační nemoci, takzvaný, které jsou v pořádku a tam je důležité nepanikařit. Důležité říct každému procesu ano, protože ten proces nás učí, pořád nás to učí, důvěřuj, je o tebe postaráno. Jo, důvěřuj, to je to, že my jsme nedůvěřovali tomu duchu moc a moc dlouho. My jsme uvěřili jenom hmotě, kterou jsme vlastně zničili, kterou jsme jako poškodili. A teď vlastně je veliká nabídka toho, aby ten duch znovu vstupoval do té hmoty a léčil a přetvářel. A my se tomu bráníme tím, že si snažíme vzít léky a vyříznout nějaké orgány, místo aby jsme do toho vstoupili a umožnili ten proces, aby se otevřel, aby jel, protože nedůvěřujeme tomu vlastně duchovnu. My nedůvěřujeme tomu, že jsme prostě duchem. Že jsme světlem. Že jsme vlastně stvořitelem uvnitř. A pokud to jsme, tak víme, že dokážeme všechno přetvořit. Že dokážeme vlastně pracovat s DNA, jednak lidskou, ale jednak tou nebeskou. A že dokážeme propojit tu hmotu s tím světlem, s tím nebem a uzdravit se, omladit se, vyléčit se. A ten proces bolí, on bolí. A bolí každýho. Bolí mě, bolí tebe, bolí každýho učitele, bolí každýho člověka to bolí, protože to světlo si hledá cestu a pokud je tam blok a je tam znečištění, tak se to musí to zabolet, aby jsme to mohli prodýchnout, aby jsme mohli tomu procesu říct, ano, pouštím to. Tak. Ano, jdu do toho, důvěřuji. A v ten moment se to děje velmi, velmi rychle a ty pokroky jsou velmi rychlý. A co já doporučuji, je práce s dechem. Ten dech, nádech a výdech je nosnej. Je to vlastně něco, s čím jsme neustále spojeni se zdrojem. A nikdo se nás neptá, že teď je čas se nadechnout a teď vydechnout. Je to automaticky. Je to neustále spojení toho nebeského a zemského okruhu, který se potkávají jako polibkem v tom srdci. Čili já nadechuji vlastně tu nebeskou energii. Teď já nadechuji tu pomoc, já nadechuji tu inspiraci a vydechuju v očistě tím zemským okruhem tu lidskou vlastně těžkost. A teď je to tak, že vlastně země nepřijímá tu očistu tak, jak přijímala. Čili je to tak, že nádech do srdce, kotva je to tělo a výdech je opět do toho vesmíru. Čili ona, ta negativní energie, nebo ta energie těch bloků jde nahoru. Teď to jde nahoru. Což je mnohem jednodušší. Ano. Už je to zrychlené, jak moc se čistíme a teď, kdybychom se tady v tom koupali, jo, v těch chuchvalcích a chudák planeta, jo, která takhle toho má dost, tak ještě to z nás jako houba nasávat. Ano. Ona teďka zavřela zavírá ty zámky, čili je to mnohem pro nás je otevřený ten prostor nahoru, což je rychlejší proces. Tak, a teď se jede na rychlost, teď se jede opravdu na minuty, protože ten čas je sice jako iluze a je relativní, ale zároveň ten pohyb té země je daný.
A ona má svoji rychlost a pohybuje se co nejpomaleji dokáže a zároveň co nejrychleji musí, aby vstoupila do toho pásma, kde i ona sama projde evoluci. A my jsme jedno. My jsme jedno. A ona ví, co dělá a veze nás domů. Ona vlastně prožívá to samé, co my. Svoji očistu, kterou vlastně pouští do vesmíru a tam se to... A jdeme domů. Jdeme domů sami k sobě. Jo. Je to prostě domov, který pocítíme, který uchopíme a z kterého budeme vycházet a budeme ho chránit. Tu svoji krásnou duši. A ona bude chránit nás. A budeme chránit tím pádem i vlastně celou zem, protože budeme přistupovat ke všemu s úplně jinou zodpovědností, protože tak, jak dokážeme vlastně vnímat a milovat svoje tělo, tak teprve potom dokážeme vlastně vnímat a milovat celou planetu a rostliny, stromy, zvířata. A i vlastně ta krajina, i seskupení všech rostlin, stromů i zvířat se bude měnit, se bude tvořit, bude zrcadlem vlastně našeho vývoje. A ono to bude hodně jiný. A já se na to hodně těším. Já se těším i na to, že budeme mít konečně nějaký užší vztah s přírodou, že prostě pomyslíme na ptáčka, on nám třeba přiletí na ruku, sedne si a začne nám tam štěbetat a my pochopíme, že vlastně on už se nás za prvý nebojí, jako se nás vždycky báli, protože člověk prostě přicházející, to je hrůza pro všechny zvířátka. Všichni vykliďte les, protože ten člověk, pohroma, ano, ten, který je ničí a ublíží. Takže to všechno už tam nebude a on vám bude si na té ruce, bude vám štěbetat, protože prostě tam je opět ta vazba. Důvěra. Ta důvěra, ta láska. Protože ona celá ta příroda vlastně se nezmění, ale změníme se my. Tak. A ona čeká na ten kontakt a neustále vlastně čeká. Ale my nemáme ty vazby, my neznáme tu cestu, jak vlastně přijmout tu celou zem do svého srdce, jak ji znovu milovat, jak milovat vlastně všechny živočichy. Jak souznít jako s tím dokonalým systémem, s tou vlastně diverzitou a s tou rozmanitostí a s vůní a s barvou květu a s formou různých tvarů listů a různých prostě prapodivných hmyzů a žáb a všeho. A že my vlastně si nevážíme z té krásy, která byla stvořena, aby jsme ji mohli užívat, aby jsme mohli s ní navazovat harmonii, protože je to, ta země nás neustále chce léčit. Ale my jsme se vědomě z ní nějakým způsobem vyčlenili, aby jsme se uzavřeli do sebe a znovu z toho uzavření vlastně navázali nový vztah, který bude na naprosto jiné úrovni. A teď to vrcholí, ta příprava. A já vím, že nás čeká ještě spoustu moc práce, jak to napravit, co se tady způsobilo a toho radostného tvoření, který já cítím, že minimálně 5 let dalších bude spoustu práce, jak zregenerovat sebe, jak zregenerovat krajinu, jak zregenerovat vodu a jakým způsobem vlastně my máme vědomě pracovat, v co máme věřit a jak máme manifestovat ty změny. Ale naštěstí to bude evoluční, víš? Bude. Ne jeden krok dopředu a 2 nazpátek, protože tady funguje neustále destrukce, ale že to bude evoluční. Ano. Stále dopředu, vpřed. A do hloubky. Do hloubky. A ze srdce. Karajmi, jak ty vidíš nové technologie, které by měly pomoct lidem, lidstvu s energiemi, které stále ještě odčerpáváme z planety? Jak ty to vidíš? I tam bude jeden obrovský boom? No, myslím, že to půjde postupně a že zjistíme, že to, na čem jsme začali pracovat, můžeme dělat líp, protože my budeme přijímat velmi jasné informace a budou vznikat takzvané wow efekty, takový to wow, to, že najednou přijde ten nápad Heureka, a víte, že to je to heureka, to jak měl Einstein vlastně, s čím přišel. Takže bude spoustu lidí, kteří to mají jako úkol vlastně své duše v této inkarnaci k tomu, aby vytvářeli tyhle vlastně technologie, které ale budou v naprostém souladu s Matkou Zemí. Jo. Které budou inspirovány vesmírem, ale v naprostém souladu a harmonii s Matkou Zemí. To znamená, že tyhle nápady přijdou muži, ale musí projít přes tu ženu, která cítí tu zem a dojít k jakési jako vytvořené
znovu harmonii k tomu, že já vám řeknu příklad, třeba pracuje se s Jo, to je posvátnou úžasný. geometrií, že já spolupracuji s Mikem Ricem a já dokážu vlastně číst zem na různých místech a dokážu vlastně, ona mě sdělí, co potřebuje. Čili je projekt, že se má vytvořit v džungli na Yucatánu veliký léčebný centrum na 20 tisících hektarech, který má být jako ekovesnice, jako soběstačný vlastně léčebný centrum, školy, domečky, všechno. A ty projekty vznikají teďka v Jižní Americe. A oni si pozvali asi 9 odborníků špičkových z celého světa, co pracují s volnou energií, co pracují s posvátnou geometrií, bioarchitekty, feng shui mistry, odborníky na vodu, na další a další technologie. A oni vlastně vyjdou z těch starých učení a řeknou, tak dáme tam jako tvar, já nevím, 6 úhelníků, hexagramů a z toho se vytvoří další a další tvary, aby to bylo jako zamřížkované, aby to vlastně fungovalo s tou zemskou energií. Ale přijde to vlastně z té mysli těch lidí. A když přijdete na to místo a já se tam dotknu, tak ta země mě vlastně sdělí, co si ona přeje a co ona podpoří. A já to sdělím tomu týmu těch odborníků jako právoplatný, jako rovnocenný člen a my vytvoříme něco, co je ze země a co je z toho vesmíru vlastně. Čili dřív se pracovalo tak, že se vzala ta geometrická mřížka, hodila se na tu zem, vlastně nacpala se na tu zem, aniž by bylo cítit, jestli ta zem tenhle tvar vlastně v tom místě potřebuje. Čili je to práce ze země a to je ta ženská energie, to je to uznání té intuice, té kvality té země. A spolupráce přes ty muže, přes ty odborníky, přes to vesmírný vlastně nasátí, aby došlo k tomu zacvaknutí těch dvou matrix. Jako těch dvou matricí, protože matrix se řekne jako v angličtině, jako je to zaklapnutí těch dvou sfér. A jde o to, aby ti špičkoví odborníci, fyzici a biologové mě slyšeli jako ženu, která nemá žádné metody, která nemá vlastně žádnou technologii na to, že dá ruce na zem a jsou tam prostě x hodin a musím spát na tom místě a nechat si snít o tom, co ta země vlastně potřebuje. Aby tohle bylo uznáno stejně jako jejich vědění. A tohle teď země bude preferovat a tohle ona bude podporovat. Ano. A v tom bodě se jak dva magnety setkají a ona udrží ty projekty, protože jsou tvořeny v souladu. Takže to byl příklad, který může mít mnoho dalších variant. To je krásný příklad. Dokážu si i představit, že ženy budou přijímat z vesmíru přímo konkrétní technologie, jak tady pomoct nám s tím obrovským výdajem energie, jak nás prostě zbavit toho dolování něčeho ze země. Třeba to bude jenom takový malý plíšek nebo malinký strojíček, jo, který bude přijímat energii z vesmíru a která prostě dá se distribuovat a bude zásobovat tisíce domácností a tak. A také, že si dokážu teda představit, že i ta žena třeba nejenom, že se napojí na tu planetu, jako ty, ale že se třeba napojíš nahoru a poprosíš, jsem tady kanálem, pošlete mi něco opravdu hodně šikovného pro města, pro ty civilizace, které spotřebují obrovské množství energie a které tu energii berou tak nedůstojně z té země. A to není jenom nafta a tak, ale jsou další jiné formy, jak vyčerpáme energii tady ze země. Takže si myslím, že to bude fungovat i nahoru. To je jistý. Ale bude to vlastně fungovat v momentě, kdy dojde k harmonii toho mužského ženského principu, kdy dojde k tomu míru, protože těm ženám musí být jako dána ta důvěra znovu. A teprve potom ten muž vlastně se to pustí, aby ta žena mohla taky komunikovat. A vlastně ženy udržují harmonii mezi světy. A žena je vlastně, to je alchymistický kanál, to je vlastně, ona nemá plán, ona nasaje informace a teprve potom vlastně ví, když to muž zacílí a jde. Tam je velmi rozdílný vlastně druh spolupráce a my potřebujeme jako oba ty principy teďka jako dát jim plnou důvěru a respekt a znovu začít vlastně se slyšet, že nejde stahovat bez toho, aniž by ta země vlastně, protože my to stáhneme, ale položíme to na tu zem.
a ta zem musí jako vejít naproti tomu. Čili já to vím, že to takhle bude, nebo je to jistý, že budou tyhle energie, o čem jsi mluvila, že to bude k dispozici, ale že to bude v naprostém souladu všechno. No to určitě. Určitě, aby se tady znova nenarušila veškerá ta struktura. Ale teďka jednoty. ty ženy musí držet tu harmonii. A ta země musí jako vstoupit do toho vyššího jakoby duchovního pásma, aby byla dána plná důvěra opět. No čekají nás čím dál lepší časy, viď? To krásný. Obrovské spolutvoření. Já se na to nesmírně těším. Já mám obrovskou naději v tu dobu, která jde a moc si přeju, aby jsme se uviděli každý, co kdo nesem a v tom respektu jeden druhýmu začali spolupracovat a uvědomili si, že to není jako naše osobní cesta, ale že je to vlastně jako společná cesta teďka a že nejde o to, že dosáhneme toho mistrovství sami v sobě a že už víme, co jsme a co chceme a co máme dělat. Ale aby jsme vlastně přizvali do toho svého srdce všechny dávné vlastně spolupráce, které jsme na mnoha úrovních si řekli, že znovu začneme a že my jsme tohle mnohokrát absolvovali. A několikrát se nám to nepodařilo. Ale teďka to bude jinak. Čili otevřít se respektu jeden druhýmu a uvědomit si, že nejsme sám, ale že jde o tu spolupráci teď, že že nás to bude vlastně přitahovat k sobě, že budeme potkávat ty nejvhodnější lidi. A že to není náhoda, že vždycky každý, koho potkáme, je proto, aby jsme spolu něco začali tvořit. Aby jsme si řekli, co spolu můžeme dělat. Jak si můžeme pomoct. Co můžeme zlepšit. A nesoudili se a neříkali si, že jsme všichni stejní, protože my nejsme stejní. Ano. Sáhněme hluboko do sebe a přinesme do společnosti tu svoji kvalitu. Jako součást toho krásného, barevného obrazu, který tady vytváříme. A ono to vlastně vždycky bylo obráceně. Zvnějška dovnitř a teď to bude zevnitř ven. Zevnitř ven. Zase přepolování. Prostě přepolování úplně všude a na všech úrovních, viď? A všechno to se děje vlastně na úrovni lásky. Lásky k sobě, lásky k planetě, lásky jeden k druhému, lásky k lidstvu, lásky k vesmíru, přijetí vesmíru jako dávného bratrství, protože my jsme země, která pluje tím nekonečným vesmírem. A díky všem planetám a slunci a měsíci vlastně se udržujeme v rovnováze a v harmonii a vnímání toho, že nejsme jenom na Zemi, ale že jsme součástí vlastně toho obrovského nekonečného prostoru. A to nás otvírá důvěře takové, ale tak obrovské, kterou si ještě nikdo z nás nedokážeme představit. Karmi, teď mi ještě tak přišlo, že na závěr by si mohla lidí podpořit v tom, jak to tady bude probíhat v rámci vztahu dvoupaprskové nebo dvojníci, co se změní taky na úrovni vztahů rodinných, partnerských a tak dále. No to je velmi široká. Tak zůstaneme u těch věc. vztahů. Já jsem těch řekla, že vztahů. to lidi hodně zajímá. No, Jestli konečně přijde ta jejich láska, to jejich druhé já to nazvu. Ono to je ještě takhle. Je to tak, že když my dojdeme určitého duchovního vyzrání sami před sebou, tak se otvíráme vlastně možnosti potkat tu druhou část sebe sama, nebo tu nejvhodnější bytost k nám, protože to už dokážeme zvládnout. Ono to není romantická láska, když potkáme někoho takhle jako podobného nebo s takovou energií, která je vlastně naším nejvyšším učitelem a naším opakem zároveň. Protože ta druhá část je vlastně protipol tebe. Je úplně jiná a nese stejnou sílu, jakou ty máš sama. Jo. A ono tohle je velmi jako těžký ustát a je to velmi velký hukot. Nezůstane kámen na kameni
Je to velmi dramatický, je to ohnivý a zároveň je to naprosto mírumilovný. Protože ta láska nese i to největší štěstí a tu největší krásu, ale i nese vlastně ten největší propad a největší bolest, protože láska vstoupí a láska si s tebou vlastně dělá, co chce, protože ona tě chce proměnit v tu lásku. Čili lidi si často chodí a přejou si, kdy já už potkám toho vysněnýho a já nic nemůžu říct, ale cítím, že vlastně neví, co si přejí, protože je to jako pro mě tenhle stav bytí, kdy přijde ten protipol tebe, je jedna z nejvyšších met, protože on ti nastaví naprostý zrcadlo všeho toho nejhoršího, co v sobě jako neseš a skrýváš a co ještě nevidíš. I toho nejnádhernějšího a i toho nejvelkolepějšího, co seš. A to je vlastně black and white v jednom. A je to velmi rychlý a nezastaví se to před něčím. Čili pokud to přijde a ty si uvědomíš tu obrovskou sílu, tak se snažíš zavřít ty dveře, dát tam skříně, dát tam židle, dát tam kamení a vzít trezory a to nejtěžší jen, aby ještě chvilku si řekne, tak možná ještě chviličku počkám, možná ještě, ale ta láska ty dveře rozkopne. A vstoupí v takové míře, že nás to vlastně úplně předělá. Předělá to naše okolí, předělá to vlastně všechno to, co láska nebyla. Čili přát si lásku je velmi něco, co někdy my vyslovujeme, aniž bychom vzali za to plnou zodpovědnost. A když když jsme do ní dozráli, do toho stavu toho přijetí té skutečné lásky, té vlastně jako toho nejsilnějšího, co máme, tak je to síla. Koukáme. Jo. Takže děje se to u mnoha lidí. Těch 2 paprsků ještě není moc. Je to někdy tak, že lidi si myslí, že to jsou, ale je to jenom předzvěst něčeho, co se teprve chystá, protože opravdu vstupuje to v momentě, kdy ta duchovní zralost těch lidí je jako ten člověk se stává jako mistrem v těch energiích, že to není to tak, že nás to odrovná, protože to nepřijde ta kvalita té energie, pokud na to nejsme jako připraveni. Čili ono se to nestane jenom z toho, že si to přejeme. To se stane, až jsme na to nachystaní. Je v tom pojistka, je v tom spravedlnost, je v tom jako jistota taky. A když to přijde, tak je to už jako veliký plus k tomu, že hurá, můj úkol dostává smysl, moje cesta se velmi jasně vyvíjí a můžu skočit. Ale není to med. Je to prostě velmi... V téhle době, kdy vlastně ten systém nebo ta druhá strana je velmi aktivní, takže vlastně to, co nám projde příštím roce v rámci jednoty, jestli teda už do toho jara to bude fungovat, tak jak by mělo, a to, co bude jednodušší příštím roce, tak to je teď o to náročnější, složitější. Vlastně teď, když přijde druhé já, tak je to nejnáročnější a nejméně vhodný období, který jsme si mohli jako vybrat. Ale zase nejvýživnější, nejvíce skrze to posuneme, protože to je taková výzva. No, protože my dokončujeme, my jsme tváří tvář všemu úplně, všemu prostě. Najednou mně připadá, jako, že když přijde to druhý já, že někdo přijde a strhne totálně tu masku, jo. To zatím ten štít, zatím se schováváme, jo, a hrajeme si na něco a prostě bez, ale nemilostivě odhodí, že tady jsem a ukáž, co umíš, jo. Miluj, dělej všechno, co dokážeš. A teďka se potíme, protože to neznáme. No je to nový. A vlastně zasahuje to celý okolí. Je to jako, já to beru tohle jako jedno z nejefektivnějších forem, jak se probrat. No tak to já bych řekla, že mimo palice už lepší teda neznám. A nejen nás osobně, ale všechny kolem. Jo, určitě. Protože ono, jak to vypadá dramaticky a jak se to vlastně objevuje teďka v mnoha vztazích, protože my nemáme správný partnery. Nás nenaučil, nás nikdo nevychoval v tom a nikdo nám vlastně nevedl k tomu, jak si je najít, jak je poznat a jak na ně čekat. A že to nejsou jako strukturované vztahy, ale že nás nikdo neučil, jak hledat lásku, jak vlastně pro ní být otevřen a jak vlastně neslevovat. Jak jít jako po té nejstrmější cestě a vydržet to, protože my to máme ve všech těch pohádkách. My máme úžasnou vlastně
základnu v našich jako pohádkách, které jsme četli a na kterých jsme vyrůstali, protože ještě nebyly v televizi takovýhle filmy, jak jsou teď, tak se nám četlo a my jsme četli. A já jsem dlouho ve svém životě jako v tu čistou lásku věřila. Já jsem byla naivní do velmi pokročilého věku. V tom, že jsem jako věřila v tu čistou lásku. A pak jsem našla velikou lásku, ale to jsem ještě nevěděla, že existuje láska nebeská, která vlastně je ta část tebe, nebo část vlastně toho největšího učitele, toho největšího mistra, který ti ukáže vlastně úplně všechno. A jak se to vlastně teďka děje, jak my budeme vstupovat do toho, protože ta láska je vlastně energie, která nám ukáže a otevře cesty, která nám ukáže pravdu o tom, kdo seš, která nám ukáže všechno bez iluze, v té největší bolesti a v té největší kráse. A to se děje a jako routí se manželství, končí vztahy, ale ono to je v pořádku. A důležitý je, že v momentě, kdy se to stane vlastně v té nejvyšší čistotě, tak ti lidé tvoří mír kolem sebe. Že to není destrukce zla, že to není agresivita, že to není ničivost, že to je ničivost, ale bolestivá ničivost, ale z úrovně míru a pochopení a vlastně ti účastnění toho procesu se snaží vytvořit jako pole spolupráce, pole jako bez bolesti, jako vytvořit vlastně tu lásku, aplikovat a naočkovat vlastně do všeho, co dělají, aby lidi netrpěli, aby vlastně došlo k tomu míru, k tomu smíření, k tomu vlastně posunu té lásky do té bezpodmínečné lásky. K těm dalším partnerům, k těm dalším vlastně. A ty kruhy rodiny se budou propojovat, budou se otvírat, protože my z toho rodinného kruhu potřebujeme vyjít do toho většího kruhu přijetí. Čili tady bude velmi, velmi jiný způsob, jak budeme fungovat jako rodina, jako rodiny, jako společenství. Tak, co se říká hezky, společenství. Neuzavřený kruh. Protože my jsme se sekli v těch rodinách. My jsme vlastně se sekli tak, že jsme přestali vnímat, kdo je náš soused. My jsme vlastně se uzavřeli do bezpečí, do struktury. A ta struktura rodiny je v pořádku. Je v pořádku rodina jako taková. Ale ten trend nebo ten vzestup bude se dít tím, že ona se bude otvírat. Otvírat dalším a dalším. A nebude to žádná promiskuita, nebude to žádný jako volný sex, bude to prostě na jiné úrovni té bezpodmínečné lásky a té lásky jako takové. Jo. A říká se v Africe, je výborný přísloví, je to z Afriky. A říká se, že nejlepší výchova dítěte je taková, že ho nevychovává rodina, ale vychovává ho celá vesnice. Protože v té výchově té rodiny on vidí jednotlivý charaktery, který ho tvoří a tvoří vlastně jeho budoucí DNA. Protože DNA nevytváří jenom geny, ale vytváří prostředí a programy. Jako rodičů, tatínka, maminky, babičky, dědečka. A když je to dítě vlastně otevřeno tomu společenství a má tu důvěru, kdy ty lidi ho milujou a dávají mu vlastně svoji vlastní esenci, to jeho DNA a to jeho vědění a jeho vědomí se otvírá víc a víc. A to dítě je potom pružný, je otevřený, je svobodný, není zkostnatělý, nemá ty struktury. A to si zkuste představit, aplikovat vlastně na celý svět. To je úžasný. Jenom mám trochu problém s Prahou, protože když moje dítě bude vychovávat celá Praha, Tak to už není. to by tady žil 1000 let. Než se každý k němu dostane, trochu ho přivychová. Tak ono to je jako, ono se to bude jako. Já vím, jak to myslíš. A víš, že že už máš kolem jako světelnou rodinu, které důvěřuješ. A víš, že můžeš vlastně Krištůvka svěřit jim a on je v bezpečí a on nasává vlastně jejich esence. A my čím víc budeme se otvírat vlastně přátelství, který může být z jednoho člověka na 2, ze 2 na 5, z 5 na 10. A čím víc vlastně budeme těm lidem důvěřovat jako a respektovat jejich kvalitu, tím ty naše děti vlastně budou vyrůstat v bezpečnějším a bezpečnějším prostředí. Je to o tom společenství. Je to o společenství. Je to v tom otevření všeho, sebe, tomu prostředí, rodin, okolí,
měst, vesnicím a tak dále a státy a ta globalizace není jenom vlastně ohraničená hranicema a Evropskou unii a Amerikou a tím, ale je to vlastně globalizace naší duše. Jo. A vědomí. A našeho vědomí. A je to super. Karajmi, já jsem tak ráda, že dneska tady spolu sedíme, že jsem se tě pozvala do studia, že si teď v Čechách a chvilku tady ještě zůstaneš. Do ledna, no. Do ledna. Ale je to důležité, víte, já jezdím hodně do toho světa proto, abych jako ne, že sobě něco dokázala, ale dokázala tomu, že my jako z té naší vlasti jako obstojíme i venku. Tak jak vlastně respektujeme všechny šamany a guruji a učiteli zvenčí a všecko opakujeme a klaníme se, takže my máme tady skvělí lidi v Čechách. Že tady je spoustu duchovních jako bytostí, které nejsou vidět, které nejsou slyšet, ale které tady jsou a čekají, až bude čas, kdy je budeme dokázat vidět a že ta kvalita a to, proč tady jsme se narodili a proč tady jsme, že není omylem. Tak to bylo krásné slovo na závěr. Tak, A hurá. ještě jedno je to, že ta láska a pravda zvítězí. A to je něco, co bychom měli začít všichni věřit. Na 100%. Já myslím, že už vítězí. Je to tady. Takže děkujem za pozornost. A já přeju všem, aby jsme se potkali v příštím roce, aby jsme byli po tom výdechu jasnější a pevnější a aby jsme měli otevřenější srdce jeden pro druhýho. A začali spolu tvořit. A začali spolu tvořit víc. Jo, tak jo. Děkujem. Já tobě děkuji. Díky. To tam taky klidně dej.